Takže dnes se s váma chci podělit o jednu takovou zprávu, kterou jsem dostal před pár dny. Je to úžasná věc. Je to od Lukáše, od člověka, kterého si moc vážím. A vlastně s Lukášem spolupracuju poslední, dá se říci, měsíc. Nebo pár měsíců. A Lukáš měl před pár lety takovou vážnou dopravní nehodu a vlastně od té doby zůstal na vozíčku. A přemýšlel strašně negativně, prostě to jakoby vzdával v tom životě, nebavilo ho nic. A pak najednou narazil na nějaký videa pozitivního myšlení a začal přemýšlet prostě pozitivně, konstruktivně a vidí sám na sobě nějaký výsledky už. A před pár dny mi poslal takovou skvělou zprávu. A já vám ji teď přečtu. Čauko, dnes som zasa něco dokázal a to dost významné pre mňa. Ahoj, OK, super, a co to bylo? Dokázal som chodit sám bez hole, sice šmatlavo, ale chodím. To som bol na pláži pri mori, nie? Tak ma napadlo niečo, že se postavím a postavil som sa bez držanie sa niečeho, tak som si povedal, že skúsim chodiť. Ver či never, prešiel som cca 7 metrov bez pomoci, sám, ale strašne škaredo, ale to mám v paži. Hlavne, že som to dokázal. Z ničeho nič ma to napadlo. A keďže som adrenalista, tak som to bez uváženia vyskúšal. To bol adrenalin trocha. Teraz som o to viac šťastný, že ešte budem možno futbalista, aj keď mi hovorili, že už nikdy nebudem ani len chodiť. Já jsem mu napsal, super, ano, budeš chodit, jen tomu musíš věřit. Ano, to jsem zjistil po tvojím vysílání, ako si zaradit šťastný život. Poradil si mi cestu a já jsem sa ňou vydal. Lebo ty si sa ňou kdysi těž vydal a dokázal si to. A já už těž mám zo pár malých úspěchů. Krása. Takže tady jde vidět, že dokázat se dá opravdu čehokoliv a jak se říká, nebo jak řekl pan Henry Ford, ať už věříš tomu, že to dokážeš, nebo věříš tomu, že to nedokážeš, tak v obou případech máš pravdu. Takže ahoj, tady Josef Hoang, vítám tě u dalšího videa uvědomění, kde doufám, že si něco uvědomíš. A v tomhle videu jsem si vybral téma, jak vůbec fungují naše myšlenky, naše víra v něco. A jak řekl Henry Ford, pokud věříš, že to dokážeš, nebo pokud věříš, že to nedokážeš, v obou případech máš pravdu. To ukazuje na to, jak je naše víra důležitá. Taky se říká, jak si smyslíš, tak se stane. Já tady mám knížku, která se jmenuje Survivors a tahle knížka je v angličtině, ještě nebyla přiložená do češtiny. A tady se píše o lidech, kteří zažili vážné problémy v životě a překonali je. Přestože jim bylo řečeno, že prostě třeba už nikdy nebudou chodit, nebo kdy už vlastně byli v situacích, kde už se nedalo přežít. A ty lidi to dokázali a přežili. A tady se píše o jednom muži, který měl vážnou dopravní nehodu. A vlastně, když se probudil, tak se probudil v nemocnici a byl od krku dolů ochrnutý. A doktoři mu hned řekli, že prostě jim to moc líto, ale už nikdy ten muž nebude chodit. A ten muž, ta bouračka se někdy stala v březnu toho roku, a ten muž věděl tady ty věci. On věděl, jak funguje jeho mysl. On věděl zákony víry a tak dále. A ten muž řekl, že tomu, co mu řekli doktoři, nevěří. A věří tomu, že do Vánoc toho roku, protýkám, že ta bouračka se stala v březnu toho roku, tak řekl, že do Vánoc toho roku odejde po svých domů. A v té knize se popisuje, jak si to vizualizoval, jak každý den přemýšlel nad tím, jak přijde domů po svých, jak prostě bude zdravý, bude zase chodit, bude běhat.
A vlastně na Vánoce to teda nestihl, ale stihl to na Silvestra. A šel domů po svých, tak jak to viděl v těch snech. A on nakonec řekl, že ani to nebyl překvapený, protože v to věřil, prostě on věděl, že to tak bude. A ty doktoři jenom řekli, no, zázraky se někdy dějí. Takže jde vidět, že prostě člověk dokáže úplně cokoliv a cokoliv si smyslí, tak to dokáže. Takže vlastně my v podstatě jsme to, čemu věříme, že jsme. My jsme vlastně to, čemu věříme, že jsme. Pokud věříme tomu, že jsme neúspěšní, že jsme nezdraví, že jsme nešťastní a tak dále, tak prostě to budeme. Jo? Zase naopak, pokud věříme, že jsme úspěšní, zdraví, bohatí, šťastní, tak to taky budeme. Budeme, jsme to, čemu věříme, že jsme. Vlastně na tady tom základě funguje i placebo efekt, že vlastně lidem se dává pilulka a ty lidi věří, že ta pilulka je vyléčí. Já tomu věřím, já jsem dneska přesvědčený, že prostě nad 80% lidí dneska berou prášky v tom, že jsou to hypochondři a potřebují mít jenom ten pocit, že berou nějaký prášek. Ale přitom ten prášek nemá žádnou funkci, že je vyléčí, ale je to ta mysl, ta víra v to, že ten prášek, který polknou, vyléčí. A tohle je dokázáno několika studiemi. Četl jsem o studii, kde vlastně vzali několik lidí, kteří měli projít operaci kolena. A vlastně ty lidi se domluvili s rodinama, že na polovině těch lidí udělají tu operaci a na druhé polovině těch lidí neudělají tu operaci, nicméně jenom udělají prostě ty díry. Měla to být takzvaná keyhole operace, to jenom když to dělají přes ty díry. A v koleni jim udělali jenom prostě jakoby řezy, aby tam měli jizvy, aby ty lidi věřili, že ta operace proběhla. Přičemž ta operace neproběhla. A vlastně oni studovali ty lidi. A ty lidi, kteří nebyli operovaní, tak měli stejný pocity jako ty lidi, kteří a výsledky jako ty lidi, kteří byli operovaní. Takže oni vlastně uvěřili tomu, že prošli tou operací a vlastně jedině ta operace jim může pomoct k tomu, aby už nekulhali. A vlastně potom začali chodit. Potom už nekulhali, jo, a přitom ani operaci neprošli. Takže to jenom ukazuje na to, jak funguje naše mysl, jak naše myšlenky ovlivňují tu realitu. Je taky dokázaný, že pokud vám doktor řekne po operaci, že pooperační doba trvá třeba uzdravení, bude trvat třeba 3 týdny nebo třeba 3 měsíce, tak je dokázaný, že podle toho, jaký čas vám řekl ten doktor, abyste tomu uvěřili, tak takovou dobu se budete zotavovat po té operaci nebo po tom zákroku. Jo? Takže pokud doktor vám řekne, helejte se, po operaci prostě, já nevím, štítný žlázy prostě, budete třeba, já nevím, 60 dní mít takový pocity, ale po těch 60 dnech to bude v pohodě. Tak vy máte tady nastavený, že 60 dní budete jakž tak trpět a po 60 dnech to bude OK. A tak to bude přesně trvat. Je taky dokázaný, že pokud člověk se špatně vyspí, doktor, a řekne vám, že máte rakovinu a do roka zemřete, tak je dokázaný, že lidi, kteří ani neměli tu rakovinu, tak do roka zemřeli. Jo? Takže si dávejte pozor na to, co myslíte, čemu věříte. Protože to, v co věříme, to jsme. Ať už věříme tomu, že to dokážeme, nebo věříme tomu, že to nedokážeme, tak v obou případech máme pravdu. A já jsem hrdý na to, protože jsem založil online kurz Resta 21, nebo vytvořil jsem Resta 21 kurz. A vlastně v tom kurzu se učíme, jak myslet pozitivně, jak myslet konstruktivně, jak být vděčný a vlastně jak si vytvářet ten život podle svýho. Já vím, že to je těžký. Možná někteří z vás jste přečetli knížky na pozitivní myšlení, někteří z vás jste viděli film Tajemství a tak dále. Ale ono to je těžký aplikovat to do toho života. A v Restartu se učíme přesně jasný postupy, techniky, strategie, jak myslet každý den pozitivně a konstruktivně a jak si udržet ty myšlenky na té správné cestě, aby vlastně v tom životě jsme měli to, co doopravdy chceme a ne to, co nechceme. Protože ať už na cokoliv myslíme, tak stáváme se tím, na co nejvíc myslíme. Pokud myslíme na to, jak jsme nemocní, budeme nemocní. Pokud myslíme na to, jak jsme chudí, budeme chudí. A naopak, jo? Pokud byste chtěli víc informací o Restartu 21, najdete je nahoře v popisku. Takže tohle to bylo uvědomění číslo 24 a mějte se krásně. Čau, čau.